Tak, jdeme na to, Davis, jdeme na to. Tak, máme tady pondělní ráno. Pondělní ráno patří vždycky takovému tomu, jak my říkáme, smrátku zvenčí, nebo trošku nějaké motivace. My jsme se teď už nakopli, máme za sebou super poradu, je tak? Je tak, skvělá porada, pohledli jsme pravdě do očí, jak se říká. Pohledli jsme pravdě do očí a pohlednout pravdě do očí je někdy pro někoho motivující, pro někoho demotivující. A my dneska chceme rozebrat takový jedno téma, který by vám mohlo pomoct i v té chvíli, kdy třeba se cítíte demotivovaně. To znamená, když je to pondělní ráno, není úplně cool a trendy, když se tady třeba dozvíte, že na to, abyste dosáhli svého cíle, musíte udělat 500 kolů. Měsíčně. A udělat 80 schůzek. Přesně tak. Přesně tak. Ale jsme tu od toho, abychom se posouvali. A my se s tím určitě nějak popereme a věříme, že i vy se s tím dokážete nějakým způsobem popracovat. No a kde jde se vlastně inspirovat a získávat informace, než od lidí, kteří už jsou úspěšní, lidí, kteří už něco dokázali. Takže téma dnešního rána je 8 poselství milionářů, úspěšných obchodníků. A jejich klíč a jejich 8 rad k tomu, jak dosáhnout toho, aby jsme byli úspěšní. Davis, první bod, první rada. Jo. Davis, s kým se scházíš, s kým se stýkáš? No, přiznám se, že dřív to nebylo tak, jak teď. A je to docela velký progres, když sedím na poslední rok nebo dva. A teď já se snažím stýkat daleko víc s lidma, kteří ať už dělají biznis, jo, klidně v hospodě nebo klidně na kalbě, ale lidi, kteří mě můžou někam posunout, má lidi, kteří podnikají nebo jsou úspěšní v tom, co dělají, klidně zaměstnanci, ale jsou úspěšní v tom, co dělají a neflákají svůj život a neflákají svůj čas. A jinými slovy, snažím se trošku asi filtrovat, s kým se vídám a vydat se s těma lidma, kteří mě můžou někam posunout. Takže vlastně ta message je taková, určitě ji znáte, a to je vlastně, že jste průměrem, nebo obrazem, ale spíš jakoby průměrem 5 lidí, s kterýma trávíte svůj čas. Takže tady zase opět se můžeme pohlídnout do očí, pravdě do očí, a když se podíváte na sféru svého vlivu s lidma, s kterýma se scházíte. Přátelé, je to dost jako zajímavé zjištění. Já jsem si tohle dělal asi před rokem a zkuste si to napsat na papír, s kým se vídáte častěji a udělejte si obraz, jestli chcete být průměrem tady těch 5 lidí. A fakt to nedělejte v hlavě, zkuste si to napsat, je to dost motivující nebo možná demotivující. Zkuste si to udělat, mě to dost posunulo osobně a myslím, že tohle je skvělý bod na začátek, pondělka možná. Zkuste si tohle vypsat, je to dost cíla pro některé lidi. Jo. Je to tak, já s tím souhlasím jako na 100% a musím říct, že u mě to přišlo taky, už třeba asi trošku dřív než tobě, už já jsem o něco starší. A bylo to v době, kdy jako vy cítíte, že máte ten potenciál. Teď ještě třeba jako fakt se ho snažíte tlačit dopředu, každý den děláte ty správné aktivity, co máte. A pak přijde ta sféra toho vlivu, toho vašeho okolí, s kterým vy se potkáte někde večer třeba. A to jsou lidi, kteří míří úplně jinam. To znamená, a nemusí být špatný, já netvrdím, že ty lidé třeba mají špatné životní hodnoty, ale ten jejich cíl je úplně někde jinde. A automaticky prostě sbíráte prostě nějakým způsobem ten jejich pohled na ten svět, jejich návyky a jste vlastně stáváte se jakoby obrazem těchto 5 lidí. Pokud nemáte okolo sebe zatím lidi, kteří by odpovídali tomu, čím nebo kým byste chtěli být, tak si je prostě jednoduše najděte. Už jsme tady o tom mluvili jak. Prostě vyražte na nějaký networking, upněte se na nějaký velký zvíře. A věřte mi, že když budete chodit debatovat a klidně na to pivo s těma lidma, tak se dozvíte spoustu nových věcí, o kterých jste neměli ani ponětí. A hlavně nebudete se porovnávat se slabšíma. Nikdy se neporovnávejte se slabšíma. Elon Musk to krásně shrnul do trošku arrogantního citátu, a to je, jestliže chci jezdit ve Ferrari, tak se neptám na názor lidí, kteří jezdí v Trabantu, že jo? A ať chceme nebo ne, tak to bohužel je. To bylo skvělý, no. To je skvělý. Super, druhý citát. Peníze nejsou všechno, přináší ale svobodu dělat to, co nás baví. A to je jedna z hlavních hodnot Business Animals. My vnímáme peníze jako prostředek k tomu být nezávislý na místě a na čase. Jinými slovy, pracovat odkudkoliv, vydělávat odkudkoliv. A mi přišlo dost zajímavé zjištění, když jsem pracoval v Anglii, v golfovém klubu, skvělá práce pro mě jako golfistu, měl jsem pod sebou nějaký lidi, bylo to super. A vydělával jsem pro ty dost zajímavé peníze, ale přišlo zjištění, když já jsem tam byl zaměstnaný.
A když budu vydělávat všechny peníze světa, tak hold, stejně bude pořád ten jeden limitující faktor, a to je 28 dní dovolené. 28 dní dovolené, takže já mám 28 dní dovolené, abych procestoval to, co jsem chtěl vždycky procestovat, aby udělal to, co jsem chtěl vždycky udělat. A je to dost zajímavé zjištění. Takže ty peníze, nebo takhle, dělejte jako obchodníci a máte možná jako obchodníci vydělávat peníze třeba odkudkoliv. Davis, tomu asi ty budeš mít co říct. Jo, to je moje téma. Peníze a svoboda, to vlastně tady bylo řešeno. Peníze nejsou všechno, ale přinášejí vám určitou svobodu. Spousta lidí řekne, že za peníze si všechno nekoupíš. Ano, souhlasím s tím, nekoupíš si za to asi jako nějaký ten v rámci toho zdraví, to se ti určitě něco může stát, co penězma neovlivníš. Jo? Ale za peníze si koupíš dneska lepší péči. Za peníze si koupíš třeba to Ferrari. A je opravdu rozdíl, jestli do práce jezdíš ve Ferrari nebo v té tramvaji. Jak říká další citát ze světa neúspěšných na Facebooku, skvělá skupina. A peníze za peníze si nekoupím štěstí, ale je lepší plakat ve Ferrari než v Trabantu. Přesně tak. Přesně tak. A ještě k té svobodě. Já když jsem zjistil před dvěma rokama, že vlastně za ty peníze se dá pořídit něco, jako je časová nezávislost na čase a místě. A že dneska, když se podíváte na ten svět, který je, a to, co nám dává k dispozici, že se opravdu s lidma můžeme scházet online, nemusíme chodit třeba na ty osobní zkusky, všechny, jako ta budoucnost, čím dál tím blíže k nám budoucnost, nějaké robotizace a těchto těch věcí, tak pro mě jsou peníze prostředek právě k té svobodě. A asi pro mě nejdůležitější věc, moci každý měsíc koupit letenku někam, kam se chci letět podívat. A i kvůli tomu dělám biznis. Nedělám ho jenom pro hezký modrý oči tady mýho kolegy, mýho kamaráda. Ale i my se umíme rozšoupnout. To každopádně. Super, pojďme říct třetí poselství. A není to o cíli, je to o tom, kým se stanete v cestě za cílem. A to je velké uvědomění, protože většina obchodníků... Jinak tohle jsou slova Tonyho Robbinse. My jsme tady neříkali, že jsou to náš citát, je to slovo Tonyho Robbinse, kterého určitě všichni znáte. A Tony Robbins říká, že smyslem je stát se člověkem schopným cíle dosáhnout. Jinými slovy, většina obchodníků hodnotí ten svůj měsíc třeba, jestli ten cíl dosáhli nebo nedosáhli. Ale nemoc jako obchodníků hodnotí, jestli se v průběhu té cesty změnili, jestli něco udělali, aby to dopadlo, jestli změnili ten svůj sales proces, jestli se někam posunuli. A podle mě i cesta může být cíl a musíme začít vnímat i to, jestli jsme se změnili, jestli jsme něco udělali k tomu, aby ten příští měsíc třeba dopadl. Jak ty to vnímáš, tenhle citát? Je to hrozně jakoby to je jako na delší téma, to bychom si tu povídali asi hodinu, ale ty si tu řekl jednu krásnou větu, a to, že cesta je cíl, protože můžu mít cíl, můžu mít to Ferrari, to je ten cíl, jo? Ale já znám spoustu lidí, kteří tenhle ten cíl měli, dosáhli ho a pak řekli, to je ono. To je jako ono, jo? Jsem sem jako šel prostě 5 let jako debil nebo 10 let prostě a nic tam zatím není. A souvisí to za mě s tou vnitřní motivací a to je to proč, jak říká Simon Sinek. Začněte s proč vlastně. A ta cesta je to nejlepší, tu cestu za tím cílem si užívejte, protože tam rostete. Tam vlastně se z vás stává jakoby ten člověk, kterým jste chtěli být, ten lepší člověk. A všechny ty překážky na té cestě jsou tím hnacím motorem dojít k tomu cíli. A pak existují bacha na to, pak existují ještě cíloví feťáci. A teď, když jdou k cíli, dostanou depku a potřebují si nastavit nový cíl. Takže zapřemýšlejte nad tím, co je vlastně ta vaše cesta a jestli vás ta cesta baví. Jestli to neděláte jenom cíl pro cíl. Je důležitý si v tom cíli, aby vás ta cesta bavila, protože po té cestě poznáte právě ty skvělý lidi, zažijete těch milion zážitků u toho. A to, že ty peníze, nebo to, co jste si stanovili, tu hmotnou věc, je až někde na konci, tak to už je jenom, tam už to jako nebude to wow. To wow je právě po té cestě, kde to i bolí. Určitě. Super. Další bod. Učte se o těch správných lidí. Jinými slovy, může to být cokoliv, může to být mentor, může to být člověk na YouTube, může to být klient, který vás inspiruje, může to být rodina, může to být kamarád, ale najděte si člověka, tak jak já jsem si našel tady Davida, člověka, kterého se snažím nasávat informace, najděte si člověka, pak se ho držte jako klíště a nasávejte informace o těch lidí. Přesně. To je ta cesta. A proč vymýšlet znovu kolo, když už jednou bylo vymyšleno a ten člověk už ví,
Chápu, je ten člověk třeba starší, může být o generaci starší, ale prošel si tu cestu. A zase hloupě nenásleduje to, co máte člověk říká, ale přemýšlejte nad tím, co máte člověk řekne, protože on třeba měl jinou cestu než vy, nebo jiný background, ale přemýšlejte nad tím, co máte člověk řekl, a snažte se to uspůsobit tomu svému případu. Nedívejte na tohle. Hele, já říkám jednu věc. Těch lidí, od kterých se dá učit, je hrozně moc. Obzvlášť dneska, že jo, informační doba. Prostě jako dneska největší univerzita světa YouTube. A nebo TEDx. Nebo TEDx. Ovšem, má to jednu podstatnou věc, a to je to, že vy nemůžete úplně jako každýho jako skopírovat. Ale tam moje, já vždycky, když něco takového jako dělám, tak mi stačí hrozně málo. Jo? Já se podívám prostě na nějakou a na nějakého toho ten svůj vzor, jak Gary Vaynerchuk, Steven Bartlett a tyhle ty lidi. A já jako nesnažím úplně se kopírovat. Já si z každého snažím vzít ten kousek maličkej, tu jednu větu třeba, to jedno poslání, který si poskládám do toho svého pucle. Jo, to znamená, že on říkal, to už vlastně říkal Checkmate Man. Že jo? Já jsem vlastně nikdy nic nevymyslel. Já jsem úplně nejlepší v tom, že jsem to vždycky skopíroval. Starou si zavřel, naprogramoval a bylo. A musíš si to vysedět. No, jenom jsem ještě k tomu chtěl dodat to, že každá knížka, kterou přečtete, každý článek, který si na internetu přečtete, každý video, tak ono tam nejsou. Nedělejte ten návod tak, jak vám to říkají, ale vždycky si najděte tu jednu věc. Já říkám, že v každé knížce, i kdyby to měla být jedna věta, jako z našeho meetupu v pondělí. Máš nějaký uvědomění, který jsi si odnes z meetupu v pondělí? No mám. Na volání ti lidi volají úplně jasně. Ale ta hlavní myšlenka, kterou já jsem si třeba odnes, když už nic, že to byla super zábava a tak dále, tak ta hlavní bylo, vždycky se zeptej klienta, kolik maximálně si může dovolit utratit za vyřešení jeho problému. To bylo jako pro mě wow a děkuju Tomášovi Kouřilovi za tuto větu, že to jsem si odnesl. A jinak mentoři, investujte do nich v případě, že dokážete ty věci duplikovat, že dokážete dělat, protože, jak já říkám, je to stejný jako vlastně ten sex bez akce, že jo? Sex bez akce. Když není, když je sex bez akce, tam chybí ta ejakulace. A to stejné je v tom obchodě. Můžu se učit, co chci, ale když to nepůjdu prostě dělat a duplikovat, tak toho nebude mít happy ending. Same shit. OK. A to mi nahrává na další téma, na další bod, a to je bohatí lidé se stále učí. Nevím, kdo vymyslel tuhle statistiku, kdo ji počítal, ale CEO, který přečtou dvě knížky týdně? No, dvě nebo tři týdně. Týdně. Nechápu, kde na to berou čas při řízení těch firm, ale jak to takhle, ta statistika je veřejně dostupná na internetu, všude se to dočtete. A jinými slovy, ti lidi se neustále učí, protože pochopili to, co funguje dneska, nemusí fungovat za 5 let. Ne, a možná nebude. Za půl roku. Ono nebude. Obchodníci, podívejte se, jak jste prodávali před 5 lety a prodáváte teď, nebo před rokem a prodáváte teď, je to úplně jiný. A ti úspěšní lidi pochopili, že se musí neustále učit. A oni taky mají ty své zdroje, oni se nebojí přiznat to, že neví všechno. Oni si klidně vezmou knížku nebo napíšou tomu svému mentorovi a řeknou, hele, potřebuji radu, protože každý člověk je úspěšný a dobrý v jednom okruhu, ale jsou to další okruhy a od těch lidí nasávejte informace a vzdělávejte se. A odhoďte to ego úplně pryč, tu aroganci, a přiznejte si, že nevíte všechno a že se chcete vlastně vzdělávat a přijmete ty informace od lidí. Jak řekl tady Davis, tak dneska internet plný jako informací, neskutečných informací, vlastně všeho lidského vidění. A neváhejte si trošku to ego dát dolů a podívat se na internet a zeptat se třeba jiných lidí, nebo přečíst si knížku, anebo jít na ten networking. Já prostě souhlas, asi jako nic víc k tomu nemusím dodávat, a v případě, že říkáte, že nemáte čas, tak je to jenom výmluva. Jako nemám čas na to přečíst knížku. Nevím, zkuste si, nejhorší lhát si sám sobě. Vynechejte seriál, vynechejte hospodu večerní, nebo si čtete, když si jdete zaběhat na pás, to posilovní. A nebo budete do konce života jezdit v té tramvaji. Ale se seriálem. Tak. Up to you. OK. Další zajímavý bod, Davis. Hele, se máme tady další, a to je nenávidíte, a teď cokoliv si tam dejte. Může to být posilovna, navolávání schůzek, nenávidíte, já nevím, svýho šéfa, kohokoliv, tak
co když tohle to máte? Davis, co mám udělat? No, naučit se to nenávidět trošku míň. Jo? A tomu by se dalo ještě říct, samozřejmě ano, nenávidět trošku míň, ale vy máte dneska volbu. Většina lidí má volbu. Já když tady to koukně na tu posilovnu, protože tady to naráží na to, že každý obchodník měl být fit a vypadat fit, a když ho nenávidím tu posilovnu, tak asi nebudu jako dlouhodobě, a rád se přežírám, tak dlouhodobě nebudu vypadat tak, jak by obchodní měl vypadat, budu unavený, mít kruhy pod očima a nebudu mít energii. A já mám volbu, já si můžu vybrat, jestli chci být za 10 let ten obchodník, který je fyzicky zdravý a vydělává peníze, anebo třeba vydělávám peníze, ale jsem fyzicky úplně v prdeli. Já mám tu možnost už teďka si vybrat. A to, že my si tady říkáme, že nemáme čas, ale máme všichni stejně času, jako Elon Musk, jako Bill Gates, jako všichni tihle úspěšní lidi, máme stejně času. Stejné podmínky. Stejné podmínky, jo. Stejné vstupní podmínky. Je to tak. Obé stejné. Je to tak. A s tím šéfem říká, nenávidíš svého šéfa, dejme výpověď, nebo si s ním sedněme a řekněme, hele, já tady nejsem šťastný. A pokud je to mentor, tak si to samo projde. Pokud ne, tak je otázka, jestli takové firmě chci být. Mm. A říká, nenávidíš telefonování, navolávání. 90% obchodníků nenávidí telefonování. Tak si tam najde, jo, přesně, v tomhle tom, promiň, že ti do toho skáču, Davis, ale napadlo mě, najděte, když už to jako musíte dělat a nemáte žádný systém, který by vám s tím pomohl, tak si v tom najděte to, kolik vás stojí ten jeden telefon, kolik tím vyděláváte peněz, najděte si v tom nějakou tu přidanou hodnotu, jo, že prostě zvednu telefon, zavolám, OK, vydělal jsem 5 kilo, prostě. U nás konkrétně to tak nějak je, do 300 až 500 ten telefonát a když jim ten telefon pošle s odpuštěním do prda, říkám, OK, tak naschle, vydělal jste mi 3 kila, jdu dál, že jo. Což je skvělá věc, dobře to funguje, zkuste si to rozpočítat, my jsme to několikrát říkali, kolik mi vlastně vydělá schůzka, kolik mi vydělá jeden telefonát, i neúspěšný. To je dobrá věc. No, prostě si v tom najděte to hezký, nebo se odměňte. Taky dobrý se odměnit, hele, udělám 40 kolů za den, prostě tak se jdu a jdu se odměnit. Koupím si... Koupím si časopis. Tak, nebo hrníček. Nebo hrníček. OK. A další důležitý, poslední důležitý bod, pokládám, pište a dokumentujte, jak se vám daří nebo nedaří. To je asi Davisovo téma, on tady zavedl termín nebo slogan mentální masturbace a to je přesně ono. Davis, řekni nám k tomu něco. No, ono to je jako trošku jinak s tou mentální masturbací, protože mentální masturbace může být to, co jste tady dneska slyšeli a viděli, tak pokud to jako jenom vezmete a uděláte to zítra a pozítří a pak se na to vykašlete, tak to je přesně taková ta masturbace, to znamená jako, že rychle to přijde, rychle to jako podejde. Jo. A teď pište a dokumentujte, jak se vám daří nebo nedaří. Ideálně, přátelé, vám doporučuji psát to na svůj blog, protože... Je to veřejný závazek. Je to. Za prvé je to veřejný závazek, za druhý si tím vytváříte svým způsobem svou značku, svůj brand. A podívejte se, na čem postavil úspěch prostě Gary Vaynerchuk. Jenom tím, že prostě sdílel svůj příběh. Dneska zrovna jsem se díval ráno na jedno jeho video a říká, nejlepší marketing je storytelling. Vyprávějte svůj příběh, to, co děláte, jak to děláte. Zapodělejte si nějaký svůj deník a možná v budoucnu, pokud budete zajímavý, z toho může vzniknout krásná věc na generování lídů. Já ti řeknu ještě jeden příběh, když už jsme u toho Garyho. Já se tady zase trošku prodám. Dělal jsem telekomunikační společnosti, kde jsme prodávali simky a psal se rok 2013-14, něco takového. A já jsem právě začal psát na ten svůj blog. No já jsem měl blog veřejně na internetu, kde jsem si psal, jak dneska probíhaly schůzky, kde jsem udělal chyby, co jsem udělal špatně, co jsem udělal správně. A já jsem vůbec nevěděl, co za tím blogem bude. Jo, jako co z toho vznikne. Pojď to pak. Jo, OK. Jaký to bude mít dopad? No a... Začalo to mít dopad takovej, že právě mi to začalo generovat tu moji značku, že lidi se o mě začali zajímat. Normálně třeba, co bylo neuvěřitelné, tak se k tomu dostal klient, který já jsem byl na schůzce. A psal jsem, jak jsem tam s ním obchodoval. A on mi normálně pak volal a říkal, hej, ty super, jak se tady se mnou vymet. Jo, to bylo skvělý. No a jeden nejmenovaný manažer z té společnosti mi říkal, ty dělat radši něco pořádného, prosím tě, než aby si tady psal ten blog prostě a tak. No a je to půl roku zpátky, 3/4 roku zpátky a on mi volal a říká mi, čau Davide, já mám problém, já se nemůžu dostat na schůzky, co mám dělat? A já mu říkám, začni psát blog.
O 5 let později. OK, máme tady nějaké komentáře od Ondry Ratajského. Ondro, zdravíme tě. Zdravím, Ondřej. Ondra tady píše, že se osobně sám zaměřil na to poslední rok, s kým tráví čas a je to vážně síla. A co změřil a co zjistil, je, že se začíná potkávat s zajímavějšíma lidma a úspěšnýma lidma. A to je přesně ono, to, co vy vypustíte ven, s kým se vídáte, se vždycky nějak vrátí. Protože my všichni fungujeme v té sociální bublině. A tam budeme asi vždycky, nebo trošku tam budeme zasahovat, ale můžeme povystoupit, můžeme se zaměřit na jiné lidi. A to je přesně to, a to si myslím, že je dost silná věc dneska, fakt si zaměřte na to, s kým se vídáte, protože to může ovlivnit váš budoucí život. No a píše nám tady ještě Jitě, co to dobá naši CEO, čau Jitě. A Jitě píše, že jestliže víte, že jste nejchytřejší v místnosti, tak jste ve špatné místnosti. A to je vážně síla. A tohle je přesně to, obklopte se lidma, kteří jsou chytřejší než vy, protože každý úspěšný manažer a člověk, který podniká nebo dělá sám na sebe, ví, že se učí nejlíp od těch lidí, kteří jsou chytřejší. Stejně jako ve sportu, když jdu trénovat squash s člověkem, kterého vymetu 3-0 na sety, tak mi to moc neposune. Ale když mi ten člověk... Ego dobrý. Ale to je zase tam jako mentální masturbace. A dlouhodobě mi to neposune. No a když dostanu párkrát na prdel já, no tak si ho lepším. A to je přesně ono. Ten obchod, kde jsme se shodli na tom, je stejný jako balení baba, jako sport, má to hodně podobného. A tohle je přesně ono. Oproti se lidma, kteří vás mají kam posunout. To byla asi ta hlavní message toho dnešního streamu. A ještě jedna věc, my jsme tady vyjmenovali nějakých 7-8 bodů, tohle byla podle mě ta hlavní message, ale zkuste si zase vybrat jenom jednu tu věc, nedělejte všechno, tak jak jsme to říkali, nedělejte všechno, dělejte jenom jednu věc krátkodobě, protože změnit krátkodobě 8 věcí a dlouhodobě nebude asi fungovat. Zkuste se zaměřit na jednu, na druhou věc možná a tu změňte, ale určitě ne všechno, protože byste možná změnili úplně všechno a to asi není úplně dobrý. Souhlasím. A ještě tady mám od Jerouše Capoucha. Já mám za dnešek v zápiscích hlavně větu. Všichni máme stejného času, stejné skupní podmínky, to je prima motivačka. Super. Jerouši, díky moc a věříme, že ti to bude fungovat. Zkus nám se třeba v dalším týdnu, jestli ti to funguje nebo ne. No, a nebo bys nám mohl, zkus to aplikovat tenhle ten týden v rámci toho svého nějakého sales týdne nebo sales procesu a příští týden klidně přijď za náma do sales rána, aby jsme rozebrali, jak takováhle věc může pomoct. Každopádně dělejte ty věci, protože když je nebudete dělat, tak je to furt jenom dokola stejná bumáčka, bullshit, same shit. Same shit another day. Přesně tak. Přátelé, mějte úspěšný vstup do nového týdne, do nového měsíce a jdeme obchodovat. To, co je na obchodu krásné, jak řekl Davis, tak skončil ten minulý měsíc, že byl úspěšný nebo neúspěšný, to všechno už je pryč. A mám tady nový start, to je krásné na tom, co my děláme, obchodníci. Každý měsíc může mít nový start a nový refresh, když se mi ten minulý měsíc povedl nebo nepovedl. Jedu od začátku stejně a to je na tom to krásný. Takže pojďme máknout, vidíme se zítra. Čus. Čau všichni.